Dobrý den. Ty jsi nádherná holčička. Jak se jmenuješ, Zlatíčko? Diana Kalašová. Dianka. Krásná Dianka. Kolik je ti let? 9 let. Aké bolo vysvedčenie? Jsem jedničky. Wow. Co nám zaspíváš? Zaspívám vám písničku od Jennifer Rush, The Power of Love. Tak, prosím. Síla lásky je v nás. Síla lásky. The whispers in the morning of lovers sleep untied. Your voice is so warm and tender, love that I could not forsake. 'Cause I'm your lady, and you are my man. Whenever you reach for me, I do all that I can. We're heading for something, somewhere I've never been. Sometimes I am frightened, but I'm ready to all the power of love. The sound of your heart beating made it clear suddenly. The feeling that I can't go on is lies away. 'Cause I'm your lady, and you are my man. Sometimes I am frightened, but I'm ready to learn all the power of love. The power of Prosím tě, dovol mi, abych na chvilku vedle tebe stála. V ten den, kdy zjistili lidi, že máme obrovský talent, prosím vás ještě jednou, tohle je nejlepší zpěvačka, jakou jsme měli. Loni, letos nic lepšího nepřijde, věřte mi. To je Dianka. Děkuji moc. Dianko, jsi tady sama? Ne, jsem tady s rodiči. A kde jsou rodiče? Tam v zákulisí. Pozvi V zákulisí. Pozvi je na pódium. Pojďte. Je. Musím říct, že jsem si strašně přála takhle krásnou holčičku. A poprvé musím říct, že vám ji hrozně závidím. Je neuvěřitelná.
Já umím taky moc šikovný holčičky. Odkud jste? Pocházíme z Arménie. Najlepšia speváčka populárnej hudby pochádza z Arménska, volá sa Cher. Vy to máte v génoch. Keď som videl naposledy spievať Jennifer Rush túto pesničku, zďaleka ho neodspievala tak dobre ako Diana. Diana, vy ste nová hviezda. Vy ste talent. Děkuji moc. Jsi ztělesněním všeho, co by zpěvačka měla mít. Jsi milá, skromná, máš krásný rodiče, to je totiž hrozně důležitý. Chce se mi brečet, buší mi z tebe srdce, je mi z tebe zima, i když je vedro. Jsi neuvěřitelná a já jsem strašně šťastná, že jsem byla u tvýho prvního obrovského vystoupení a věř mi, že ještě bude spoustu. Fakt. Děkuji moc. Já děkuji. Ano. Můžu ještě něco říct. Mně se pořád novináři ptají, s kým by jsem si chtěla zaspívat ze světa. Kašlu na svět. Prosím tě, zaspívala by si někdy se mnou. Ano. Já se budu hrozně těšit. Ode mě máš ano. Děkuji moc. Ano. 3-krát áno, postupuješ a my sa na teba tešíme.